Posloucháte podcast s Honzou Slámou a Adamem Ondráčkem na téma jednoho z klíčových trendů budoucnosti – tekuté práce. Díky moc za to, že jsi dorazil. Já hrozně moc díky za pozvání. Já se úplně pro začátek zeptám. Já chápu, že už jsi o tom hovořil na mnoha místech, ale co tě vlastně vedlo k založení jiného fondu? Hele, já jenom možná zdůrazním, že jiný fond je spíš taková jako moje vedlejší aktivita. Já primárně mám svůj startup FaceUp, FaceUp Technology, který se vlastně věnuje tvorbě takové online schránky důvěry a bezpečné komunikační platformy pro školy a pro firmy vlastně po celém světě. S tím, že tomu se věnuju tak nějak fulltimeově a současně vedle toho mě vždycky bavilo rozjíždět nějaké menší projekty a postupem času jsem nějak skrz to se dostal vlastně až k investicím do startupů a spojil jsem se s mým investorem Jirkou Hlavenkou, který byl vlastně první angel investor u nás ve FaceUpu. A řekli jsme si, že se nějak jako oficiálně spojíme pod SROčku jiný fond. Myslím, že mě k tomu vlastně přivedly spíš tak jako okolnosti primárně. Pohyboval jsem se vlastně v tom světě těch startupů a různých začínajících firm, bavilo mě to a měl jsem k tomu docela blízko a nějak jsem postupně začínal s tím rukou víc a víc spolupracovat, vlastně bez jakýchkoliv nějakých očekávání, že by se z toho někdy mohl stát taky nějaký biznis pro mě. A časem jsme si řekli, že to vlastně dává smysl, tak jsme do toho šli. Super, takže vlastně cesta k tomu založit jiný fond, který teda teď podporuje především projekty, které mají nějaký společenský rozměr, jestli to takhle můžu říct. Nebyl to cíl, ale nebyl zatím, to vlastně, cíl. Zatím úplně všechny, my jsme firmu založili asi půl roku zpátky a za tu dobu jsme zainvestovali asi do 3 firm a vlastně všechny ten společenský prospěšný rozměr mají. Takže tam je to spíš o tom, že já se nějak v tom společensky prospěšným podnikání pohybuju už asi 4 roky a Jirka k tomu taky vždycky měl blízko, takže když za námi přijde nějaká firma, která dělá něco navíc, tak je nám to nějak automaticky sympatický. Ale vlastně jako oficiální strategii, že bychom chtěli investovat do social impact startupu nemáme, jenom prostě k té problematice máme blízko a vlastně nám dává smysl dělat nějakou práci, která má smysl. A což jak říkám, neplatí jenom o jiném fondu, ale i o mým FaceUpu a o dalších Jirkových aktivitách. Často je důležitější ty hodnoty dělat, než jenom říkat. Ono to často vlastně stačí pro to, aby člověk byl komfortní s tím, co dělá. Takže ty ses vlastně k jinému fondu dostal skrze to, že si sám založil FaceUp, což je v podstatě už globální odnož původně českého projektu, nebo pokračování, jak jsem pochopil. No, navázali jsme na to, že jsme vlastně začali v Česku nějakým, dá se říct, studentským projektem, kterýho jsme neměli absolutně žádné ambice, a kdy jsme vytvořili zkrátka jednoduchou online stránku důvěry, skrz kterou by mohli děti snadno, bezpečně a hlavně anonymně upozornit na to, že nějaký spolužák ve třídě se necítí dobře. A s tím, že my jsme to zakládali, když nám bylo asi 17 klukama, a s tím, že my jsme společně se spolužákama podnikli od nějakých 12-13 let a v těch 17 jsme si právě řekli, že bychom chtěli udělat něco s nějakým větším společenským přesahem. Tak jsme tehdy založili online schránku důvěry Nenech to být. Říkali jsme si, že třeba časem by se mohla zaregistrovat 100 škol, ale že dál se s tím asi nedostaneme. S tím, že tu 100 škol jsme získali během 3 dnů od spuštění platformy a celkem masivním vlastně marketingem a PR-kem. A to nás utvrdilo v tom, že to, co děláme, má smysl. A založili jsme na to firmu, začali jsme se tomu věnovat mezinárodně, s tím, že teď už máme nějakých 2000 klientů skoro. Bylo by jich víc, kdyby teda nepřišel COVID, to jsme se dostali asi na 20% běžného nárůstu teďka z uplynulých let. Ale i tak máme necelých 2000 klientů a máme školy a teďka už i firmy právě vlastně v Evropě, Africe, v Jižní a Severní Americe. Často, jak se říká, nejdřív je důležitý vymyslet ten důvod, proč existovat, ten brand purpose, a až pak přijde ta samotná monetizace. Jo, to rozhodně. My jsme si prostě řekli, že chceme udělat něco se šikanou. A vlastně jsme tím nehledali biznis, žádný startup. A nepředstavovali jsme si s klukama, že budeme CEO tady něčeho. A jenom jsme prostě věděli, že je tady problém, je tady šikana, je tady spousta věcí, co děti trápí a bojí se nich mluvit. A chtěli jsme ten problém vyřešit. V podstatě naráží na to, že stejně jako spousta lidí naší generace si často myslí, že chce něco dělat a že to musí být podnikání, a ono to ve skutečnosti vůbec nemusí být podnikání. Já sám přicházím
na spoustu firem, které by měly být neziskovky, a na spoustu neziskovek, které by měly být firmy, když za mnou přichází, abych jim poradil se strategií. No, my jsme vlastně původně taky mysleli, že budeme neziskovka. Jo, a vlastně i to bylo naší ambicí. A pak jsme vlastně až postupem času zjistili, že neziskovka pro nás není to pravé. A ne proto, že bychom chtěli Teslu, ale protože zkrátka s neziskovkou to zase nedokážeme tolik. Forma neziskovky by pro nás byla fajn, kdybychom chtěli pomáhat na pár školách v Česku. Ale jakmile jsme si uvědomili, že chceme pomáhat školám v Keni, tak v tu chvíli už bylo potřeba být SROčkem a brát to jako biznis. No, mě to vede k tomu, že vlastně strašně často se potkávám s šéfem menších firem, který v zásadě, jak to tak říkám, jsou CEO, který sedí na kase, protože mají pocit, že by měli podnikat, ale ve skutečnosti vlastně si chtěli vytvořit jenom svoje vlastní pracovní místo. Já tady tomuhle tomu fenoménu říkám startupismus, ty jsi to konec konců četl. Tady talenta bublina startupová, nebo s tím slovem startup, je obrovská, protože když se podíváme na to, jak to lidi hledají, jak, kolik se o tom píše, tak vlastně je úplně stejná jako freelancer, jako zaměstnanec a tak dále. A když se pak podíváme na statistiky toho, jak moc se o tom píše v médiích, to úplně za poslední 10 let vystřelilo prostě ke hvězdám. To znamená, jako startup je skoro všechno, od nápadu přes neziskovku až po reálný biznis, inovativní. No, já tě do toho vstoupím jenom s vtipným utvrzením, kde já s tomu vždycky jako srandu, já se vždycky lidi ptám, neptám, co dělají, ale jestli jsou CEO nebo nejsou CEO, že? No. Takže mám pocit, že v té naší generaci už takové 50% mých nějakých kamarádů CEO teda něčeho je, a obvykle je to teda nápad, tak jsou aspoň CEO nápadu, ale mě to teďka, vlastně ten náš podcast se mi připomněl pár dnů zpátky, kdy jsem se bavil s jednou kamarádkou, a ona mi napsala takovou jako zajímavou větu, kde říkala, v dnešní době, kdo nemá za jménem tři písmena, z nichž to první je C a třetí je O, tak jako by nebyl. A to mi myslela 18-letá holka. Jo. Jestli, všichni jsme šéfové něčeho. Přesně. Musí buď to jako CEO, COO, ještě jako CMO, jde, ale pak jako CTO možná taky, ale jakmile tam tyhle zkrátku nemáš, tak jako bys neexistoval. No. A s tím, že ono to samozřejmě jako myslela ze srandy, ale vím, že nějaký podklad to má, jsem to kolem sebe vidím, že prostě startup se zakládá skoro kde kdo, a často jako lidi říkají, že zkrátka mají startup, i když od nějaký té definice to má vlastně hrozně moc daleko. Hele, není náhodou ta touha být šíf něčeho, krom jako klasický snahy ukazovat se a předvádět se, která určitě u spousty lidí je, ve skutečnosti spíš skrytá touha po seberealizaci? Já si určitě myslím, že jo, protože podle mě se hrozně jako mění přístup lidí k práci, kdy dřív vlastně lidi brali práci jako to něco, co jim dává těch 30-40 tisíc měsíčně, a nebrali to jako podle mě nějaký svoje životní poslání. Že životní poslání lidí bylo mít děti, najít si partnera, postavit dům a vlastně jako a mít nějaký koníčky. A teďka mám pocit, že minimálně v nějaké mé bublině a si spousta lidí vlastně to svoje životní poslání spojuje právě s prací. A ve chvíli, kdy chceš nějaký to svoje poslání jako, nebo ten smysl svého života naplňovat skrz práci, tak se to často skrz job v nějaký korporaci dělá hodně složitě. Takže já si myslím, že určitě ta snaha právě jako, že podle mě hraje zkrátka jako velkou roli to, aby ten život těch lidí měl nějaký smysl, aby oni vlastně z toho svého života měli nějaký dobrý pocit. Pak samozřejmě tam hraje roli to, že právě, že když jsi CEO, tak o tobě napíšou ve Forbesu, to je samozřejmě hustý, když jsi ve Forbesu a tak. Takže to je podle mě jako sekundární motivace, která je taky u spoustu lidí dost značná. A pak podle mě to, co právě ale stejně to myšlení lidí v tom ovlivňuje nejvíc, jsou právě ty média. A to, jak se o tom vlastně jako pořád píše. Takže ve chvíli, kdy já si otevřu Facebook a sleduju tam CheckCrunch, Forbes a všechny tyhle ty magazíny, tak já mám vlastně opravdu pocit, že startupy vznikají pořád, že další startup během týdne jste miliardář, a ono to tak může působit. A ve chvíli, kdy si spousta lidí čte tyhle ty články, tak vlastně ta myšlenka toho založit a vybudovat startup se zdá za A strašně jednoduchá a za B vlastně strašně jako pohodová prostě. Získáš investici, že jo, 20 milionů ti někdo pošle a za chvíli to prostě prodáš někomu a už nemusí do konce života pracovat. Přitom čteme o tom 1% úspěšných a ne o těch 99% neúspěšných. A ještě samozřejmě u toho 1% úspěšných čteme ty články naprosto zkresleně vůči realitě. Můžu se tě zeptat, Honzo, máš nějaký koníčky? Nemnoho. Mě reálně fakt baví podnikání. Já se tě ptám naprosto jako směrodatně kvůli tomu, že si myslím, že to obecně je i rys naší generaci. Já sám jsem vlastně s tím jako dlouho
taky bojoval a nevím, jestli jsi to zažil, že třeba tvoji rodiče ti vyčítali, že jsi nechal tam toho koníčku nebo tam toho koníčku nebo takhle. Vím, že jsem v nějakém rozhovoru říkal, že krom toho, že jsi podnikal od 12, tak si furt lítal někde po nějakých kroužcích, tak to ti evidentně nezůstalo. Úplně ne, no. Jo, já jsem se v dětství věnoval závodní rybaření a tak a bylo toho dost, ale a nezůstalo, protože já jsem vlastně, já jdu možná trošku proti takovým těm zaběhlým principům, kdy spousta lidí jako prosazuje teďka hrozně moc ten jako work-life balance. A já jsem zjistil, že mě to vlastně nedává smysl, protože mě prostě baví ta práce a já vlastně, a možná je to špatně, možná je to dobře, možná prostě teď si myslím, že je to dobře a možná za rok už budu mluvit jinak, ale aktuálně vlastně mě jako přestalo dávat smysl to nějak rozlišovat a prostě beru to tak, že mě opravdu baví podnikání a chci se mu prostě věnovat celý den. A čas, to, že čas od času jako vlastně třeba někam vycestuju, podívám se do zahraničí a tak, tak to je fajn doplněk, ale vlastně u toho mám rád, když je to spojený s prací. Jo? A u té práce jsem si ještě uvědomil, že vlastně potřebuji, aby se mi třeba ta práce měnila. Že tak, jak někdo chodí třeba do jednoho zaměstnání a pak odpoledne se věnuje koníčkům, tak já třeba během dne jdu do FaceAppu a pak odpoledne se věnuju investicím. Jo, a teď už jsem došel z toho, kdy jsem asi opravdu v tom stop magor, protože místo sledování seriálu jsem začal každý den sledovat u večeře den D. A což je mimochodem hustý, že kolik epizod vlastně existuje. A zároveň, když už si pouštím nějaký seriál, tak myslím, že potřebuji v tom seriálu byl business a minimálně mafie. Ta identita, kterou vlastně hledáme a která se nám ztrácí s tím, že často nemáme ty koníčky, když to řeknu jednoduše, tak je Adam marketák a pak je Adam vášnivý kuchař, což je ale konec konců identita, kterou jsem si vybudoval až v posledních několika letech a do mých 28 jsem ji určitě neměl. Mám to brát jako pozvání na večeři nebo na oběd? No až to bude možný, tak určitě. Okay. Ale jako myslím si, že tu identitu jsem postrádal hodně dlouho, nebo všechny tady ty identity, které normálně jako člověk si buduje a kterou si typicky budovala třeba generace našich rodičů, protože vlastně byli v uvozovkách splachovací v práci, protože vlastně se realizovali na chalupě nebo zahrádce nebo jejich novém autě. Teď on to nechci schazovat generace našich rodičů, ale myslím si, že to jako je takový jako obrázek, který si můžeme z toho odníst. Ty jsi vlastně jako typickým příkladem člověka, který podlíhá té tekuté práci a který ji vyhledává. Mm-hmm. Já si myslím, že jako je to částečně generační věc a je to částečně věc, která určitě vyplývá i z nějakého společenského vývoje, kdy třeba typicky v našem regionu, ale obecně mileniálové na celém světě, vlastně jsou první generace, která se má hůř než jejich rodiče. Fakt, jo. Jejich jako možnost dosáhnout na to bohatství, na který dosáhli ty rodičové, je menší, jejich zadlužení je obecně větší. V podstatě jsme si už chtěli prodělat dvě velké finanční krize, jednu v roce 2008 a jednu teďkon. A obecně ty vyhlídky, když jako se podíváš na optimismus mileniálu a generace Z napříč jako světem, třeba ve výzkumu Deloitte nebo jiných, tak jako rok z roku klesá. To znamená, ty jako optimistické, no, ty vyhlídky na příští rok jsou čím dál tím jako vlastně negativní a více negativní z roku na rok. Já tak nějak doufám, že 2021 už může být jedině lepší než teda ten předchozí, ale a věřím, že to tak má hodně lidí, ale jinak souhlasím, jako rozhodně. Mi i přijde, že když se bavím se svýma rodičema, tak ty všechno vnímají tak nějak pozitivněji. A těžko říct, jako čím to je, jestli to je tím, že moji rodiče zažili komunismus a následně tu revoluci a ta jim vlastně jako dodala naději. Lidi v Americe, že jo, taky zažili prostě skokový vlastně růst ekonomiky. Tak asi tohle hraje roli. Já jenom bych jako byl nerad, abychom teď vyzněli jako generace ufňukánku, jo? Protože to nejsme, ale myslím si, že z toho jako vznikají úplně jiný priority, že vlastně pokud naše seberealizace spočívá i v naší práci, tak najednou ta práce získá mnohem větší důležitost. A je klidně možný, že spousta lidí, a konec konců ten trend, jako predikujeme, bude setrávat nějaký práci, která je, řekněme, bílej límeček, white collar, která jim jako zajišťuje nějaký základní příjem, ale bude to třeba poloviční úvazek nebo dvoutřetinový úvazek.
A pak bude nějaká jako druhá práce, která klidně často bude manuální nebo bude nějakým způsobem komunitní. Mm-hmm. A tady jim bude dávat vlastně jakoby nějakou náplň života, tady bude dávat tu identitu. Jo. Ten příklad, který tam uvádíme, je představ si obchodní manažerku na dvoutřetinový úvazek, která ve zbytku úvazku prostě provozuje komunitní školku. Hele, já jsem to na to vlastně jako přišel, jestli to děje, já jsem to vlastně nezaznamenával, protože já vlastně vždycky jsem se věnoval těm věcem jako fulltimeově a až teda do chvíle, kdy jsem si přesně založil investiční fond na večery, což vlastně jako tomu částečně odpovídá, ale já jsem si to uvědomil pár měsíců zpátky, když jsem byl na osvětovém pivu v Brně, to je takový jako pivo, a kam se ale sejdou lidi z neziskovek, a nenutně neziskovek, ale třeba i my jako firma, případně tam byl někdo z nějaký státní sféry, ale obecně to zkrátka byli lidi ze světa osvěty a prevence na školách. Mm. Jo, a drtivá většina jako osazenstva byly právě lidi z neziskovek. A byli to lidi, který já jsem vlastně jako znal z médií skrz ty jejich neziskovky. Takže když se řeklo jméno tohle člověka, tak jsem jim nevěděl nic jiného, kromě toho, že dělá tady nějakou třeba neziskovku na digitální detox. A tenhle jsem zase dělal nějakou neziskovku na fake news. A já jsem třeba zjistil, že tam úplně kompletně nikdo z nich to nemá na full time. Že vlastně úplně všichni ti lidi mají normálně nějaký job, kterýmu se věnují, pracují někde v nějaký korporaci, něčem takovým, a u toho vlastně až na večery mají tu neziskovku, která je ale ve světě ostatních lidí a nebo v očích ostatních lidí naprosto definuje. A mnohem důležitější než ten jejich korporátní job. A pro ně je to mnohem důležitější. Oni mají prostě korporaci, díky kterým mají dost peněz na to, aby žili a následně se mohli vlastně věnovat té svojí neziskovce. A dodává jim to nějaký společenský status, dodává jim to asi pocit toho, že prostě dělají svět lepším, což je podle mě poslední dobou pro hrozně moc lidí hrozně jako důležitý, nebo minimálně možná důležitější nejdřív.